Ty kokšo. To je vzdušný vír normálně. Tornádo. A už končí. Podívej. Právě že hlásili tě bůžky. Takže. A na té lodi? Co se stalo? Papej, Klavusko, papej. No, klobouček dáme, pojď. Tak, šikulko. Vír, no. Už není. Je tam ještě. No tak volným okrem, ty si to přiblížíš, že jo, a vidíš. Oh, the single ladies. Oh, the single ladies. Oh, the single ladies. What? Musíme namazat. No papej, moja zlata, no papej. Ty si měla hladík, veď. Utíká nám. Ujdíš. Tam je kamenný zadержится. Кук. Vlastně pojďme. Úsměv, prosím. Přikráce, veď. Úsměv. Háťa, háťa. Apa. Papa. Ляля. Papa. Háťa. Ty máš ten nos špinavý, kočík. A víš čo? Ty mi to vytáhneš, to už budu dávat v vodě. Budu to v vodě, jo?